Čau, to je Jitelky Michal, vítám vás u 123. dílu mojej konečné série a v tomto díle jste možná poznali z názvu a podle toho, co jsem teďka aktuálně si dal do ruky, tak jsem včera hrál asi hodinku a půl za kamerou, byl jsem v Netheru, různě jsem vítal po všech pevnostech, co jsem našel, mám tam asi 5 nových pevností a zabíjel jsem Wither Skeletony, bylo to tímhletím mečem s looting 3, takže jsem teďka tady 3 Wither Skeletonsku a dneska bych se chtěl zabít Wither Bosse. Dneska bych se chtěl zabít Wither Bosse, čili to asi nemusím díl prodlužovat, pouštím si stopky dneska máme sobotu 9. ledna, 3:45 odpoledne a tak, takže hodíme si perlu a já se na to půjdu připravit, takže a chtěl bych sem to na rozdíl od většiny youtuberů, co jsem tak viděl, koukal jsem se na nějaký tutoriál jak na to, takže bych sem to chtěl, já jsem to chtěl udělat tak, že půjdu na to bez poušnu. Možná si říkáte, jsem blázen, ale brnko mám celkem slušný, nástroje, meč, lux, infinity, celkem slušný lux si myslím, že jako, věřím, že by se to mohl dát, takže budu na to potřebovat do nedruhé části, ještě pro sousend. Ten si nám rychlost teďka skočí, já tuším, že Nether by měl být v tomhle patře. Asi jo. Jo, tady jsou sand. 8. To nevím, jestli mě bude stačit, tak každopádně já stejně ještě teďka vlezu do pekla a budu si chtít tamhle ještě nějaký, budu chtít někam, ještě ani budu ani nevím kam, kam bych tam chtěl jít. Kam bych chtěl jít, teďka přemýšlím. Uvidíme. To se rozhodnu, jak každopádně půjde pekla a pro jistotu si ještě jako u nějaký jany, možná by to mohlo stačit. Ale nechci nic riskovat, takže hop. Jo, a to jsem přesně čekal, tady bude gas, tady já chci nějaký sousen, tak. A jaká opravdu, aby jsem se přiznal, tuším, že by nějaký měl být tady. Kde jsme nejkrát objevili tu pevnost tím letním směrem. Je to nějaký? Ale tam nějaká stík. To kope rychle. Gástík. Pašky na ránu jsem si dal. Výborně, to jsem chtěl. Kolik teďka? 13, to už určitě bude stačit a teďka se vrátíme zpátky do našeho nedrmetra a vyzkoušíme to. Vyzkoušíme kam půjdem. A jestli možná zkusit jít, no i když ke svýmu parku, nevím, nevím, jako, uvidíme. No k pouště, někam do pouště bychom možná mohli jít, to bude možná úplně nejrozumější, zajít někam do pouště. No, bude to celkem zajímavý, ty vole. Nikdy Vydra jsem zabíval v Survivalu akorát jednou a byl to tenkrát se Zekirem na mapě Crypt Crawl, ten, jak se tam tenkrát jmenoval, počkejte, já si vzpomenu. Oblivion, tuším mě, tady se jmenoval, že to bylo akorát a to jsme na to byli dva. Takže, no, nemáte úplně nic lehkýho, ale snad mohli bychom to dát, úplně to dáme. Tady nějaký, mám, aby jsem se pro případ nouzeum, že mám vernost, to jsem moc nedomyslel. Tohle jsem nedomyslel. Ovečky jsou to nějaký ovce, že jsem se ještě v rychlosti vycraftil postel a vyspal se. Že jak si jo, se tady z toho zblázním. Tady jsou planiny. Každopádně bych se chtěl ještě celou nějakým tím směrem, prostě tady takhle někam dozadu, kde teoreticky to zatím nebe. Ale krávy, výborně, ty zabiju, protože a jak měl jistotu, že mi vystačí jídlo. A ještě si hodně nějaký ovce. Jedna. Druhá. Díky. Tamhle jsou další, ale půsta kuma jsou mě fakt mohlo stačit. Prasata. Ještě ovce by to chtěl. Ale dáme jsou přesně tři ovce, čili tady skopneme nějaký strom. A tenhle strom se mi líbí. V rychlosti se i spíme. Tyhle dneska se mi daří, dneska všechno co chci, jak mám. Solo sand jsem si našel, právě mám. Jedna, druhá.
Třetí díky. Od jedna osmička z nich padá jídlo, což je taky výhoda, že... Krafťa. Hop, hop, hop. A nic se nečertě, to ovce. Ovce vám muselo tři vaše kamarádky zabít. Rozkraftit tohle. Raz, dva, tři. Dva, tři, hop. A spíme. Tu postavu si tady nechám. O, to je pauzě. Ale tak to je jedna osmičkový, tady jsou nový boky už. Postavu si tady každopádně ale nechám, protože ta se podle mě bude skeleton. Aha, tady je. Dívá ho, já jsem ho přešel, no to snad ne. Umři. Vyčkatáme, no tak tu zabijeme, protože... O, stá krivka, jak bychom se mohli podívat, jak kouká, že jsou řadnice. Někdy bychom tam mohli zajít, když bych nevěděl, kam mám jít. Pojď sem. Mrcho. O, dobře odlítá, zabil se. Ha, ha, ha. To jsou tady hodně jeskyní. Kde spadlo z týbičky? Cukr. Jo, cukr? To se mi nelíbí a... Ech to... No, tady jsem ještě blízko tý postel, a kdybych umřel, tak tam jsme byli. Teď se já půjdu tady do tý pouště. Já půjdu do pouště. A postavil bych ho někde tady. Tady to je takový dobrý, tady je taková rovná plocha velká, že... Já ho postavím tady, počkejte, hop. Počká, že... Obtížnost mám, ještě se dojím. A tuším, že se to mělo stavět takhle. Tak, dva. A takhle, ne? No samozřejmě, ale takhle, ne? A takhle. Teďka jedna, dva, a teďka naposledy musíte položit sem. A pryč od něj, pryč od něj, že teďka dojde k výbuchu. Jakmile se nabije. Ale je to tady. Ty vole, ten se dobře seká teda. Je, on zabíjí ty prasata, ne, nech to. Kam letíš? Dobré. Hej, počkejte, to je takhle dobrý, já takhle můžu. Ty vole, mu mě zničí tu postel a já se zastřelím. Ty vole, kam letí? Perly. Ty vole, on tam zabíjí ty zvířata. Ty blbé, já jsem tady. Ty vole, dobře dal tu ovci na ránu. Zásah, teď jsem se aspoň trefil. Ty vole, mě ničí svět. A počkejte, on teďka je tady po těch zvířatech a aby ho tady mohl nalákat. Počkejte ho. Tenhle. Zásah. Ty vole, on tady ničí svět, to snad ne. Počkejte. Meč. Hej, to pojď sem. Ty vole. Pojď sem, já jsem tady. Ty vole. Tohle. Počkej. Blbé. Au. Au. Blalo. Ty vole. Pojď sem. Pojď sem. Jau. Ty vole. Mě dává celkem čočku jako. Sem. No, konečně si mě všiml. Počkejte, já jsem malinko zeslabím. Je to bych neřekl, kde to je hostel tady. A... Ty vole, nevím, jestli ho hitu nebo ne. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Jo. A překvapuje mě, že ještě nemám žádný ten jeho vidr. Ty vole, to mě dobře ničí, brnko. Pojď sem. Pojď sem. Hele. Meče, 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 looting, looting, looting. Umři, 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 umři. Hezky, zabili jsme ho. Máme Nether Star? Mami, já mám Nether Star. Tyjo, to byl fight tohleto. To byl fight, co? A dali jsme si ho teda, ale... No jako ještě toto brnko přežilo, ale teda...
Myslím si, že nebyl to brnění, tak jsem to asi nezvlád. Ty jo, jak úplně odlítal, jak úplně se začátku odletěl, prostě že ten hajzl si chtěl ničit můj svět. No, pěkně rozbombardovaný to tady teda je. Jsem si nechat. Co, tady to všechno se sbíráme, že se to určitě bude hodit, tady dokonce nějaký maso. Počkám, oni ty krávy, že zabije vidry do půjho upečený maso. To jsem nevěděl. No. Ne, nedropu, tak to tam dělalo to upečený maso. Normálně, co jste ho viděli? To upečený maso. Kravský. Kraví. Jo. Dobře, ale fakt rozbombardovaný jako. No, aspoň umír výjdu. Nějaká jeskyně, no nic. No, pěkný, pěkný. Každé souřadnice do videa, ale jste viděli, kde ten můj fight probíhal. A jaká jsem si spojenou, kde jsem to spal, aby jsem si tu postavu vzal, protože tu tady jako nenechám. To si vezmu. Kdyby jsem někdy umřel, tak aby jsem se nespal někde tady úplně v prčicí, bez věcí, bez všeho. Hop. Já jsem spal někde tady, tady jsou ty krávy, které jsem zabíjel. No ne. No, kde jsem to spal? Kurňa, kde jsem se to vyspal, tady v tom lese jsem přece no, že by to bylo až tamhle. Když jsem byl moc vzadu. Každopádně teďka se stejně vrátíme domů. A zkusíme si už udělat beacon. Kurňa, kde jsem to spal? Myslím, že podle mě kopal ten strom, ale... Já nevím, kde jsem spal. To si nepamatuju, že bych viděl tady ty jeskyně. A v savaně jsem nebyl, to ne. Jsem tam nějaká moc daleko, jsem úplně ztracený. No, hustý, hustý. Já jsem úplně ztracený, tyjo, ten vidr mě úplně někam zatáhl daleko, úplně. Ale vesnice. A teďka nevím, jestli jsem v ní byl nebo ne. Tyjo, kaj to jsem? A. Fuj, jsem se že někam zapadl. Hustá díra. Byl jsem tu. Jdeme se bavit, ještě jsem do vesničky, byl jsem tady. A nic, tady taky nic. Byl jsem tady, no každopádně se tady takhle třeba vyskynu svou řadnice. Čekaj, kam nějaký lagy, dobré. Se to trošku spravilo. No ale ani kováře tady nemají teda. Taková malá vesnice, pavouk, to nic. Zombík. Takže normálně zombík, hořel. A. Podle mě jsem tady v té vesnici možná ani nebyl. Ty viděl tak, ale kde jsem to tam byl? No nic, tak jako já udělám střih a pojám se na video na ty souřadnice, ještě jsem si je teda ukázal. No nic, jak já se teda pojám na ty souřadnice a za chvilku jsem tady. Lak. Jo, to dobře říká. No nic, já jsem teda zpátky, zjistil jsem, že ty souřadnice jsou. Počkejte, ale mám 2 FPS, to se mi nelíbí. 3. No tak. Tyhle laguj se teďka. Není říkám, zjistil jsem teda, že ty souřadnice jsou X minus 2 a Z minus 1120, což je dáme tím směrem. Takže se nám teda teďka vydáme, takže jsem šel předtím dobře. No spíš teďka jsem šel na druhou stranu. Posilnění. Přeskočit. Ano, tady totiž podle mě nikdy nebyl tady v těch místech, takže se mi tady nečítá, proto jsou tady teďka ty lagy. No ale 27 FPS, jak se ještě dá. Nic tak, takže... X je minus teda 2, tam za chvilku máme a minus 1120, což říkám. A tady to byl ten, a tak já jsem šel úplně na druhou stranu, než jsem bojoval s tím vidrem. Tady jsou dokonce ještě masa, z prasat. Já jsem šel tady na druhou stranu. Jasně, on ten vidr přiletěl tady takhle přes ten les, tady dokonce vyholený strom. No. Co jo, tady to je dobře rozbombardovaný. No, no jasně, tam je postel, tam je potom někde je pod tom porta. Tady jsem, tady se skáče ten strom, ten už koukám jim opadá.
pojď sem, postýlko. Vezmu tě domů. Hop, hop. A ten krafták, já už mám plno. Vyhodíme kytky. No ty, ale ještě jsem se úplně, ještě jsem takový těžko mám v sobě adrenalin z toho vidra. Ale no, zvládli jsme to. Každý schál si tady ten vyholný strom, co tady takhle oholil. Jabko dokonce aj. Jasně, že já mám kompletně plný inventář, díky tomu, jak jsem sbíral ty blbosti, nechci Spider Eye. A ještě dřevo. Dobré. Čeká? Jo, a u nás zbude noc? Chvíli? Teď byla noc před chvilkou. No před chvilkou. Než jsem začal bojovat, tak byla noc. Kurňa, ono se to seká. Dobré, to jsme vzali. A teďka se vrátíme tam zpátky. Byl ještě někde chrám, já chci ještě možná do toho chrámu. Dneska to bude takový trošku exploring. A teďka si vůbec nepamatuju, kde ten... Nebo už mi jde tady. Ten chrám. Ale kde přesně? To ví jenom čert. Kudy já mám 0 FPS, dobré. Ah, tak tady ten chrám koukám není. Vlastně hně možná dokonce i potom byli, já nevím. A nic, teďka se každopádně vrátím zpátky, tamhle by měl být potom někde můj portál. Tamhle je Birch Forest, u kterýho mám ten portál, až doba někde tamhle, plně. Vrátíme se, no jasně, už ho vidím. Vidíte ho tam? Já nechci 15 FPS, 10. Dvě. To je fakt výborný. Oh my god, nula. Hej. No dobře, teď jsem minimalizoval Minecraft, nevím jestli ještě vůbec natáčíme. Já natáčím. A to nechci vidět, co se teďka stane, až půjdu do toho nedru. Nemůžu utíkat. Ale mám zase 39, no tak. Zombík tam po mně už jde, ale... To zabiju, až se někdy půjdu, protože tady zase bylo načtený čanky. Takže jestli se nespawnu, jak zabiju jindy, až se půjdu třeba těžit písek zase. To už je jedno. Prostě se nedožije. A umře. A mě jenom odpovídá Minecraft, no výborně. No i to nejde naplno. Je to na 16% ten procesor, tak už mám jak nízký FPS. No, že by už? 12 mám teďka, 11, 15, ale 40? 50? Takže se teďka teda vrátíme. Bylo to teda hodně zajímavý. Já si dám takhle pěkně do inventáře. Hop. Netherstar, Netherstar. Teďka proč mám chud zapnutý tady to. Můžu už v pohodě vypnout, kde teďka už trefím. Dobrý den, pane Pigman. Prosím, nebručte mi. Tady. Ještě? Pojď. Tady nemůžu ani chodit. No nic, já ten díl ukončím. Už máme aktuálně nahráno kolem 20 minut, což jako se nepředpokládá, tady ten díl bude hodinový, takže se vyspíme akorát a končíme to s naší Nether Star v ruce. No tak rád, že ji mám, teďka se tady postavíme někde beacon, díky jednou smyčce si ho budeme moc nějak obarvit ten paprsek. No, díky barevným skumty.
Tak jo, či já vám děkuji za schýnky, omlouvám se, musím se k koncu udělat malý střih, ale mezi tím jsem si v tom střihu tady vyklidil inventář, kromě tady naší pěkné Netherstar a já tam doufám, že se vám pro dnešek ten díl líbil, doufám, že mi ho to ohodnotíte, rád se vaše hodnocení přečtu a vlastně někdy u dalšího dílu mojí nekonečné série. Ahoj.